Inovatívne riešenia pre váš domov vám zaistia spotrebiče značky Senkor. Senkor. 50 rokov inovácií. Taky si letos říkáte čert, aby se v tom počasí vyznal? Možná by se v něm mohl vyznat amatérský meteorolog. Zvlášť pokud bude mít k dispozici tuhletu profi meteostanici od Senkoru SVS 12500 Wi-Fi. Tu já tady dneska mám připravenou na unboxing a rozbalení, ještě předtím ale řeknu, že spolupracuje s online meteoslužbami, jako je Weather Underground, Weather Cloud. To znamená, že to, co naměří, okamžitě posílá ven do onlineu a na to, jak je u vás u domu, se můžou podívat třeba vaši sousedi nebo manželka, která se právě vrací z nákupu. Pojďme se ale podívat do krabice, v které, a možná vás to překvapí toho, až tolik nenajdeme. Ale všechno, co tam najdeme, svoji službu odvede velmi dobře. V té pěkné barevné krabici najdete jednu méně vzhlednou, kartonovou, ale ta zase obsahuje všechny důležité věci. Samozřejmě klasicky uživatelské návody, sem tam nějaká papírová výplň, bílé krabičky, v kterých, jak předpokládám, bude ano, předpokládám správně, napájecí adaptér, který bude napájet tuhle černou věc, kterou si necháme nakonec. Potom je tu drobná bílá krabička, takzvaný TH, čili teplota, vlhkost, senzor, který lze umístit až do 150 metrů a můžete k té meteostanici jich připojit hned víc. No a potom je tady skládačka, kterou takhle po částech vyndám. A vyndám i drobnosti, které jsou tady ještě v tom kartonu. A karton klidně zahodím. Protože to nejzajímavější se tady objevuje právě teď přede mnou. No a tohleto je senzor 7 v jednom. Tedy senzor, který umí měřit hned 7 parametrů, rychlost a směr větru, dešťové srážky, teplotu, vlhkost, intenzitu světla a UV záření. A ve spolupráci s tímhle dalším senzorem nebo několika dalšími prostě změří úplně všechno. Dál je tu montážní sada, která patří k tomuhle velkému senzoru. Tyhle montážní věci zahodím, protože teď nás čeká krásná viditelná součást meteostanice a to je tenhle ten 8,4 palce veliký displej, to znamená nějakých 21,4 cm úhlopříčky. Na tomhletom plně barevném displeji uvidíte veškeré informace, abyste je viděli i vy, přidám do něj záložní baterii a tenhle ten displej samozřejmě připojíme adaptérem k napájení a tada, doufám, že to vidíte, už se rozsvicí a zobrazuje všechny dostupné údaje. Aby samozřejmě zobrazoval úplně všechny údaje, musíte ho spárovat a připojit k senzoru, no a pak můžete měřit. A stát se konečně člověkem, který se v letošním počasí aspoň trošku vyzná. Senkor, 50 rokov inovací.